Družstvo. K zemi! Tak jsme tady. Nezapomeňte, že ty komunistický svině znásilňujou, loupějí a vraždějí. Bude to spravedlivá odplata, jasný? Všichni víme, proč tu jsme. Jen doufám, že táta je ještě naživu. To my všichni. Víš, co je legrační? Zbyšek má neschopenku. Zbyšku měl bys být v posteli. Než hubu, jsem na neschopence. Prostě mě nesmí vidět doktor venku. Neřvěte, začínáme. Připraven k palbě. Zástup bez rozestupu. Družstvo. Oteď potichu. Za nám daleko divný nákladňák. Klastaj a pak z prdele střílej do vzduchu. Čau, Hastrman. Nazdar, hoši. Už to tady chvíli obhlížím. Mám pro vás pár rad. Například... Víte, že obrněnci parkují před kostelem? A čiraky? Kolik jich je? Tak 15. Zhruba. Možná víc. Postavili si kolem kostela zátarasy z pytlů. Ty vole, to je jak Stalingrad. Jak nás chceš podporovat? Vy půjdete dolů, začnete boj a já je budu odsud střílet snajperkou. Zástup bez rozestupu. Jasný. Doufám, že si kurva dobrý střelec, kámo. O to se nestarejte a radši už běžte. Družstvo. K zemi! Rojnice! Družstvo. Připravit k boji! Člověk daleko. Před náma! Člověk daleko. Před náma. Protivník. Člověk daleko. Před náma. Vidím cíl. Člověk daleko. Před náma. Člověk daleko. Před náma. Člověk. Před náma. Daleko. Zábava začíná. Člověk daleko. Před náma. Stál.
Spadni, hajzle! Musím nabít! Člověk. Před námi daleko. To dostal. Družstvo. Pálit bez rozkazu. Hajzl. Dostal, co si zasloužil. Družstvo. K zemi! Zástup bez rozestupu. Protivní, statická obrana, před náma. Daleko. Kurva! Další posily čiráků, kryjte se, chlapi! Cípněte vy zmrdi! Rojnice! Před nám daleko vozidlo. Pachadu! Družstvo. K zemi! Protivní, člověk, daleko. Před náma! Před náma! Daleko, člověk.
Zástup bez rozestupu. Družstvo. K zemi! Družstvo. K zemi! Musím nabít! Tota 0-7-5-0-7-8 protivní nákladňák.
Dostal jsem ho! Zdar, hoši. Přijeli jste vyhnat čedaky? Jste NAPA nebo armáda, i když to je vlastně jedno. Hele, čedaci mají muniční sklad tamhle ve stodole. Hlídaj ho, ale možná byste se tam mohli mrknout. Před náma. Střední vzdálenost. Člověk. Ale dobrý den, Zbyšku. Dobrý den, pane doktor. Tak vy jste tu taky. Říkal jsem si, že je divné, že si berete nemocenskou poprvé za 5 let. No já, mě už je líp, víte. Neřeknete o tom nikomu, že ne?
Moment, tebe já znám, ty hajzle. Co? Radši se mnou nebavte. Ty jsi z novýho, že jo? Já věděl, že máš něco s těma imperialistama z Napa. Poslouchej, jsou druhů. Drž hubu, nebo tě oddělám, jako jsem oddělal všechny komunisty tady. To je úplně jedno. Jednou bude Černorus osvobozena od západních utiskovatelů. Ježiši Kriste, půjdu postřílet pár čedaků, než dostanu křeč do ukazováku. Družstvo. Zastav! Rozumím. Družstvo. K zemi!
hajzle! Zrušili jsme jim pomoc! Družstvo. Do formace! Družstvo. K zemi! Rozumím. Družstvo, pozor na okolí. Peťo, potřebujeme tě na bodu B, ASAP. Okamžitě přijď, ty hovado, nebo tě zabiju, kurva, přísahám! Jo jo, teď už jedu. Nejsem žádný hovado, ty trubku. Jo, konec. To teda seš. Aha, on už to chytnul. Ty vole, tak snad dojede. Družstvo. Styk! Družstvo. K zemi! Clean!
Zástup bez rozestupu. Družstvo bezpečí. Družstvo nastoupit. Nákladák. Družstvo styk. Připraven. Čekám. Připraven.